Takže čau všichni, já jsem Kata.cz a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videjku to bude návod na takové jiggly slime. Vypadá nějak takhle fakt hodně jiggly. A je to úplně jakože dobrý sliz. A hlavně lehký návod. Budeme potřebovat něco, v čem to budeme míchat. Lžičku, něco na míchání, barvu, ale není nutná. Aktivátor, čistou vodu a lepidlo, nejlépe PVAčko, nebo lepidlo, které obsahuje PVA. Takže začneme teda tím, tak jsme si jenom zkontrolovali, jestli to tam je dobrý. Takže začneme tím, že si tam dáme teda lepidlo. Dejte ho tam fakt jako méně. Stačí tolik, protože ta voda vám to fakt mega moc zvětší. Potom si tam dáme barvivo. Můžete na tu lžičku, ale to není fakt nutné. Já si to spíš na tu lžičku nebudu dávat a dám si to na to míchátko. Můžete tam toho kápnout hodně. Když máte vodový barvivo, tak tom se fakt vůbec nemusíte bát, protože je to dobrý. Takže, no, takováhle barva je třeba úplně ideální pro mě. Zavřete barvivo. Pro infočku já mám teda domácí, můžete normálně koupený. A potom si tam dáme trošku té vody. Trošičku. Můžete i víc, než je toho lepidla. Vidíte, jak to mám já? Pak jenom zatím trošičku. Potom zkusíte, jestli vám to vůbec půjde zaktivovat. Samozřejmě vidíte, že to zaktivovat jde. Takže tak. Trošku zamícháte, aby se to spojilo a jenom tam dáme ještě trochu aktivátoru, tam, kde je voda. Tak dáte ještě aktivátor. Takže to ten sliz je. Ještě trošičku. Tak dávíte tam po kapkách. A když to máte v nějaký takovýhle konzistenci, tak tam přidejte ještě vodu. Je to jedno, kolik ji tam dáte. Je to na vás. Samozřejmě to úplně nepřežijte. Ale tohle to je, jaký prostě chcete mít množství slizu i. Takže mi se to krásně spojuje. Dobrý, tak, to stačí. Už momentálně. Teď si tam dáme ještě aktivátor. Fakt to nepřeplácejte. Tak. Vidíte, že to vzniká. Tak to tam pořádně rozmíchejte pomalu. Ať se tam zamíchá i ta voda. Tak. Vidíte, že mě se tam hezky zamíchala i ta voda. Některým vám to nejde a točíte to bez toho. Takže tak. A doporučuji mít ještě nějakou podložku. Tak, abych to měla více fakt jiggly, tak si tam dám ještě vodu. Je to jedno, jestli tam dáte studenou, nebo horkou, nebo vážnou. Já mám teda studenou. Tak to zatím